Vážení sportovní diváci, dobrý večer. Vítáme vás během několika málo dní už podruhé na zimním stadionu v Orlové, kde se dnes uskuteční druhý zápas semifinále HFLO mezi Grizzly Havířov a HC Horní Sucha. Máme ještě chvíli času, než rozhodčí Bolina zahájí utkání, a tak se pojďme podívat na soupisky, v jakých dneska oba celky nastoupí. Začneme Havířovským. V bráně Petr Kukol a tři kompletní pětice. Obranné dvojice. Jiří Trnka, Tomáš Prokeš, Jan Klovaňa, Štefan Žolnier a Michal Trnka, Tomáš Poláček. V útoku Lukáš Redkegl, David Maršál, Michal Polák, Tomáš Mísař, Tonda Dofek, Jiří Mísař a ve třetí útočné formaci nastoupí Vít Pavlas a Marek Zápalka. Tým z Horní Suché bude mít v bráně s třicítkou Jaroslava Vališe a v poli budou Lukáš Koupil, Radim Kukověc, David Češek, Milan Kubica, Lukáš Kubica, Petr Slováček, Pavel Komada, Adam Kožušník, René Cetel, Pavel Nekoranec, Jaroslav Gebauer a Jakub Stachovič. Utkání za malou chvíli začne, řídit ho budou rozhodčí Bolina a Uncajtik, na čarách jim budou pomáhat pánové. Ne, tak teď dostávám do sluchátka zprávu, že na čarách nebude pomáhat nikdo, čili pouze dva hlavní sudí. Připomeňme si ještě, že v prvním utkání zvítězili po divoké přestřelce Havířovští 8-7, vedou 1-0 na zápasy a dnes mohou udělat rozhodující druhý krok postupu do finále. Máme tady začátek zápasu, hlavní sudí se chystá vodit vazování, které vyhrává Lukáš Redkegl a Havířovští zahajují první útok. Redkegl a hned hezká střela na lapačku, kterou však Jaroslav Vališ lapil. Stále u puku Redkegl, hrdina prvního zápasu. Nahrává Polákovi, ten zkouší backendem. Ještě Polák. Havířov začal náporem. Horno suští, teď dostávají kotoč do středního pásma, ale opět je v držení Havířovských. Polák. Zajímavé nahození, kdy od modré nahazoval Milan Kubica. Před bránou se ještě jeden z hráčů v černém snažil tečovat, ale brankář Petr Kukol byl pozorný. Přikryl kotouč, v čase 0:44 se bude vazovat po jeho levici. Bude opět pro Havířovské. Je trošku takové nazdař bůh vyhození, ale icing se nepíská. Míjí u kutouče Havířovský Žolnier, na kterého novináři upozorňovali jako na možná nejlepšího obránce Havířovských, tak dejme si na něj dneska pozor. Opakuje 38 Štefan Žolnier. Je to on, kdo dojíždí puk, ale tam je rychlejší jeden z hráčů Horní Suché. Polák u kutouče. Prostorčil na Maršála. Maršál ztrácí při přechodu modré čáry. A bude se pískat icing. Opět vyhráli Bulli Havířovští, ale sami se připravili o pásmo. Pro puk se musel vracet s trojkou hrající Tomáš Prokeš. Ještě Prokeš si splnil defenzivní povinnosti. Tady už u kotouče Zápalka. Jaroslav Gebauer teď hledal svého útočníka na červené, ale nenašel. Opět Zápalka.
ale velmi agilní a velmi dobrý Petr Slováček, on jako to učí. Gebauer. Dostal se trošku do problému a tak se nerozpakoval, vyhazuje přes všechny čáry a opět se píská icing. Teď break, 2-1. S 25 se řítil do šance Lukáš Kubica, ale ztratil kotouč. A Vířov dostává kotouč z pásma. Suchá nemůže hrát, byl signalizovaný icing, teda pardon, postavím ho hru a také se píská. V čase 2-0-9 na první branku stále čekáme. Rozhrávka začíná u Jiřího Trnky. Zále na kotouči Suchá. A je tady první gól. Je tady první gól zápasu, ztráta kotouče za brankou. Mám dojem, že se prosazuje Lukáš Kubica. Kotouč poza brány putoval přední a tam nepokrytý zřejmě Lukáš Kubica v čase 2:20 se horní Suchá dostává do jednobrankového vedení. Nahazoval Redkegl, ale Vališ nejenom, že si poradil, ještě rozehrál. Ještě Redkegl kotouč mu unikl v důležité chvíli. Teď špatně přihrál. Hráči horní Suché mi dnes připadají rychlejší, jsou u puku dříve. Teď rychlost Redkegl Polákovi. Polák zkoušel prostrčit na Maršála, ale nepřesně. Ještě Redkegl. Hezky na Maršála. A opět Redkegl. Po třetí rozjíždí útočnou akci, ztratil. Ztratil kotouč na puku hornosuský Cechel, který v prvním zápase bavil. Suchá ale ztrácí kotouč a zkoušel vystřelit ze 77 Tonda do fek, ovšem minul Slatyni. Gebauer krásně našel na útočné modré kožušníka. Gebauer spěchá za kotoučem, musí se vrátit. Vířov zatím trošku bezradný, bezubý. Teď moc pěkná a svižná střeladovka. Už po druhé pál v zápase, ale ještě bránu netrefil. Tomáš Prokeš ztrácí kotouč. Před bránu zkoušel nahazovat Milan Kubica, ale nepřesně. A tak opět dofek. Nabízil se mu zápalka, ale kotouč nezískal. Na druhé straně už spěchá. Mám dojem, že to bylo s 87. Jakub Stachovič. Teď na obou stranách řada nepřesností. Koupil u kotouče. Polák teď uklidní hru. Prochází přes střední pásmo. A je tady vyrovnání. Z takové trošku nenápadné akce, kdy Polák přešel střední pásmo a obránci horní Suché jenom stínovali, se nakonec z prostoru nad kruhy prosazuje Polák s celou nad vyrážečku
Jaroslava Vališe. V čase 5.39 je zrovnáno. Trošku problémy v hodnosuřské rozehrávce. Dobře napadal se 72. Jiří Mísař. Žolně do puku. Zkoušel sám, ale ztratil. Naštěstí se vrátil Klovaňa, už Redkegl. Maršal. Tam bude opět jako první Polák. Bere si puk pro sebe. Zkoušel najít na útočné modré Redkegla. Ten se přece jenom dostává ke kotouči, ale nenašel Poláčka před bránou. Ještě Maršál. Střela těsně nad Polák. Odehráno 7 minut 16 vteřin. Po golech Kubici a Poláka je stav střetnutí 1-1. Do útočného pásma se prodírá, je to zřejmě Tomáš Mísař. Trnka na Poláka. Polák vedl svého centra, kterým je dneska David Maršal, který v sestavě v první útočné lajně nahradil Kamila Tomčíka. Tak uvidíme, zda to bude plnohodnotná náhrada, protože právě na první útočnou trojici minulé Havířovští hodně spoléhali. Moc pěkná přihrávka na najíždějícího Mísaře Jiřího. Právě bratři Mísařové se pro dnešní zápas přesunuli z obrany do útoku. A píská se branka. I když možná to ještě bude zkoumat video rozhodčí. Tak uvidíme. Vášnivé debaty. Nevím sám, zdali by byl kotou za čárou, protože Jaroslav Vališ ho tam vytahoval. Je otázkou, jestli ho vytáhl už za brankovou čárou, nebo ještě před ní. Nicméně hráči Havířova se radují, hráči Horní Suché diskutují, protestují, tak ne. Není to branka. Sudí Bolina rozpažuje. V čase 8.17 se bude pokračovat za stavu 1-1. A hodnosti vyhrávají boli a hned zkouší dlouhou přihrávkou najít, kdo to je, Komada, možná Pavla Komadu. Petr Slováček si bere kotouč, je rozjetý, má rychlost. Nahazuje na zadní mantinel. Horní Sucha dojíždí kotouč. Nicméně přihrávka se nepovedla. A máme tady vyloučení. Zřejmě za zdržování hry si půjde trest odpíkat jeden z Havířovských. To vyhození se nepovedlo. Kotouč skončil až na tribuně. Na trestnou lavici jde Havířovský kapitán. Havířovský kapitán, kterým je dneska Jiří Trnka. První přeslovka zápasu, uvidíme, jaký Hornosuští se hrají. Do konce první třetiny zhruba 6 minut. Gebauer na modré. V
Pozor, pozor, Radka jako si nemůže takhle hrát. Nakonec se zbavil kotouče, ušetřil nějakou vteřinku. Tam se Radka Glovi nabízel Polák. Radka Glovi si ho asi nevšiml. Horní sucha začíná odměla na Kubici, Gebauer hledal Koupila. Suchá má na ledě bratry Kubicovi, Milana a Lukáše. Je tam Koupil, je tam Gebauer a je tam také Stachovic. Milan Kubica se dostával po pravém křídle. Žolnier vyhazuje. Gebauer nezachytil kotouč. Ještě minuta z přeslovky Horní Suché. Lukáš Kubica přešel přes Žolněra, nádherně našel Koupila. Koupil pálil, ale včas byl na zemi Petr Kukol, který lapí střelu Koupila. Stav stále 1-1, do konce přeslové hry Horní Suché zbývá 46 vteřin. Tady nebude Pukovec, musel se vracet do středního pásma pro Puk. S 20 Češek. Opět se dostane ke kotouči. Na modré se mu nabízí Pukovec, ale Češek sám. Stále Češek. Teď hezký zámek Horní Suché, ale ještě nevyhodili. Až teď je hra přerušená, opět kotouč přikrývá Petr Kukol. Z trestu Jiřího Trenky zbývá závěrečných 5 vteřin. Vůli vyhrává Redkegl. Vališ už hokejkou odklepává poslední sekundy z trestu Trenky. Ten už se zapojil do hry, ovšem pozor. Velká šance Komada. Velká šance Horní Suché, ale Komada na podruhé bránu netrefil. Teď už Redkegl nastartuje raketu. Nabízí se mu Pavla, s tím dostává kotouč. Tam ještě zápalka na modrou. Pavlas střílel. A teď pozor, teď se musí hráč Šavířova vracet. A to vypadá na trestné střílení. To by mělo být trestné střílení. Podrážení a je to tak. Je to trestné střílení po zákroku na Slováčka. Zřejmě to byl Petr Slováček, který nás už dneska jednou přesvědčil o tom, že je velice rychlý. Ten, když dostane kotouč do jízdy, tak Havířovští musí natahovat sítě, aby ho chytli. V čase 11.41 může jít Horní Suchá do vedení, protože má výhodu trestného střílení. Kdo pojede? Zřejmě Petr Slováček. Slováček se rozjíždí. Nedává gól, mířil mezi nohy. Ovšem Petr Kukol se raduje, sám sobě dodává potřebné sebevědomí. Měl tam položenou hokejku, Slováček jej mezi betony neprostřelil. Čas 11.41, stále 1-1. Buli nyní vyhrává havířovský Tonda Rofek. Byl jsem upozorněn, že je to havířovský reprezentant v některém z bojových umění. Nevím jistě, zda to je karate nebo nějaké jiné. Nechci diváky trošku mystifikovat, ale každopádně Tonda Rofek, reprezentant České republiky. Tak uvidíme, jak mu to dneska bude v ledním hokeji. Žolnier se vydal na výlet. Vystřelí spoza obránce, vystřelil. Střelu mu ale zblokoval Pukovec. Od Žolněra dneska čekáme velké věci, tak uvidíme, zdali se dočkáme.
Teď se možná zašlápne u havidovské střídačky. Rozhodčí ale hráče pobízejí, hrajte, hrajte. Nevyšla. Nevyšla nahrávka Jirky Mísaře na Žolněra. Teď pozor, protože Pukovic nespracoval a je tady Dofek. A Dofek se prosazuje. Dofek se prosazuje, skáče na mantinel. V čase 13.02 zvyšuje na 2-1, ještě si zaplaval na ledě, skočil tam rybičku před vlastní střídačku a po vzoru Michaela Phelpse udělal pár temp plaveckých. Tonda Dofek 2-1, ale tuhle herní situaci si nedá za rámeček. Radim Pukovic, který na modré ztratil kotouč, potom rychlostně nestíhal. Dofek ošálil Jardu Vališe. Gebauer. Našel Kubicu. Kubica zkoušel na Koupila, ale už pokud už je Polák. Teď obrovská chyba v rozhrávce. Koupil. A Kotouč výborně. Výborný zákrok. Kotouč má úkol. A havířovská střídačka mu aplauduje. Tohle byl důležitý zákrok. Byla hrubice v rozehrávce havířovských, to se učí v žácích, kdy trenéři nabádají, nepřihrávají křížem obraného pásma. Havířovští tuhle chybu udělali a byla z toho gólovka Koupila. Boli vyhrál Vítě Pavlas, který dneska obléká kopy v dresu Tampa Bay Lightning. Tak kdo ví, jestli jeho vzorem spíše Nikita Kučerov nebo Steven Stamkos. Uvidíme, který herní styl bude Pavlasovi bližší. U puku ve střední pásmu Gebauer. Rozvážná rozehrávka, čeká, až mu hráči se nabídnou. Hezky to myslel na Kubicu, ale ten dál už Kotouč neposlal. Teď zápalka. Jiří Trnka. A to je moc pěkná střela a je zrovnáno. Milan Kubica v čase 14.23 v poslední minutě první části tvrdou střelou nad ledem pod lapačku srovnávána 2-2. Moc hezká střela Milana Kubici. Žolněr na Redkegla, Maršal. Hru uklidí na druhé straně Adam Kožušník. Hráči suché nemůžou do pásma. Sudí signalizovali postavení mimo hru. Kukol rozehrává po mantinelu. A to už slyšíme sirénu, končí nám první třetina zápasu, která přinesla dvě branky na obou stranách. Havířov hraje s Horní Suchou zatím 2-2. Průběh zápasu je vyrovnaný, řekl bych, že možná trošku hokejovější je Horní Suchá, nicméně klidně můžeme říct, že stav zápasu plus minus odpovídá předvedené hře. Jsme zpátky v Orlové, začíná nám druhá třetina utkání mezi Havířovem a Horní Suchou. Stav po první periodě zatím 2-2. A hned zajímavá akce Horní Suché, tam se pokoušel obět bránu zřejmě Lukáš Kubica. Ještě Kubica dorazí. Nakonec dorážka někoho jiného. Nakonec dorážka zřejmě Jakuba Stachoviče. Střela Kubici.
bohužel pro Havířovské Kukol neskryl kotouč ve výstroji a po 23 vteřinách druhé části se k jednoduché dorážce dostal Jakub Stachovič, zvyšuje na 3-2 pro Horní Suchou. Pokud si Havířovští během přestávky obrazně řečeno rýsovali, jak co nejdéle udrží inkasované branky na dvou, tak moc dlouho tento plán se jim nedařilo plnit. Dostali poměrně brzo gól, teď mohli vyrovnat. Před bránu se tam dostal, nevím, kdo to byl, ale ve velké šanci se ocitl jeden z Havířovských. Pozorný Vališ, jeho pokus kryl. Byl to s 25 Tomáš Mísař, který dneska hraje na křídle druhé útočné formace Havířova. Gebauer nevyhodil. Žolnier se pokusil v modré. Kubica, jeden z Kubiců bratrů se pokoušel najít jednoho z útočníků Horní Suché. Bratři Kubicové jsou výborní, jsou prakticky takovou páteří Horní Suché. Pokud je Horní Suchá ve vyložené šanci, mnohdy jsou v ní právě buď Milan nebo Lukáš Kubicovi. Nyní už ale se vraťme ke hře, tíská se zakázané uvolnění, bude se vhazovat před bránou Kukola. Odehráno minuta a 13 vteřin. Ještě udržel pásmo Cechel. Tady ale Tomáš Poláček nevyhodil. Nepříjemná nahazovaná střela. Cechel zkoušel od modré. Ještě Cechel do třetice. A je z toho gól. Čert ví, jestli to takto Tomáš Cechel, René Cechel chtěl. Nicméně našel na rohu brankoviště jednoho ze svých spoluhráčů. Kukol stál nehybně na místě, nereagoval. Horní Suchá se dostává do vedení 4-2. O dvě branky a Havířov bude mít co dělat. Uvidíme, co to z hráči Havířova udělá. Teď by Horní Suchá měla být při chuti, nicméně Kukověc vyhazuje přes všechny čáry, získá se zakázané uvolnění a hra se stěhuje před Jaroslava Vališe, který zatím působí docela dobrým dojmem a Havířov to určitě nebude mít snadné, aby srovnal dvoubrankové manko. Hráči v bílém posílají první formaci. Polák střílel nad poté, co Maršal vyhrál body. Ještě Polák u mantinelu. Pásmo zachránil Jiří Trnka, zpátky na Poláka do rohu, ale už je tady Horní Suchá. Mám takový dojem, že Havířovské první útočné formaci dneska víc, než si představovali, chybí Kamil Tončík. Při vší úctě k Davidu Maršálovi, který zatím nedokáže nahradit. Polák. Byl podražen. Bude se vylučovat. V čase 2.14 si Havířov zahraje přes levou hru. Na trestnou už putoval s 26 Petr Slováček. Důležitá přeslovka pro Havířovské, protože potřebují se dostat zpátky do zápasu. I proto nasazují první lineu Redke, Ekl, Maršal, Polák. Důležité bude vyhrát body. Redke, Ekl. Žolnier pálil, tady je Polák. Křížným basem na Žolniera. Ten moc hezky a velmi tvrdě vypálil, ale kotouč má ve výstroji Jaroslav Vališ. Stále 2-4 v době, kdy ze druhé třetiny jsou odehrány 2 minuty a 30 vteřin. A Havířov nechává na přeslovce svoji první formaci. Maršal vyhrál body. Taková trošku náhodná střela od modré od Klvani. Trefil skákavý kotouč, ale Vališ opět zasahuje. A i do třetice nechává Havířov na ledě stejnou pětici hráčů, jenže Maršal
Vůli prohrál, ovšem Lukáš Kubica ztratil puk. Kde je Kotouč? Nakonec i s pomocí obránce omávališ. Tohle byla nenápadná, ale dobrá šance Havířovských na snížení. V čase 2.49 tady na zimáku z reproduktoru hraje písnička Olgy Lounové s názvem Optimista. No čert ví, jestli může být optimistou někdo, kdo dneska fandí Havířovským. Ty totiž stále prohrávají dvě branky a navíc nyní Gebauer ve oslabení vyhazuje Kotouč přes všechny čáry. Tam je Žolněr. Ovšem nepřesně, takže zpátky Gebauer. Ten znovu vyhodil a znovu tam bude Žolněr jako první. Ještě ho napadá Lukáš Kubica. Napadá ve smyslu forcikuje, aby nedošlo k omylu. Dofek střílel. Střela letěla vedle, ale Valiži lapil, rychle rozehrál. A Suchá opět vyhodila. Ještě 40 vteřin přeslovky pro Havířovské. Dobře forčekoval, koupil, dvakrát zachytil Kotouč. Gebauer na Pukověce a ten vyhazuje. Tam musí spěchat Tomáš Prokeš. A znovu je Kotouče. Nadovka, ten se hezky prosazuje. Ke střele se ale nedostal, ale zajímavá akce Dovka. Opět Dofek. Ten je dneska krásně patrný podle své výstroje ve slezských barvách. Černé kalhoty doplňují žluté štulpny, čili slezské barvy. Tady koupil. A málem vlastní branka Prokeše. A Vírov musí uklidnit hru. Prokeš nachází Pavlase. Ten vrací. Prokeš nahazuje na zadní mantinel, kam sprintuje Poláček. Teď moc pěkná akce, která začala u Cechela. Ještě Cechel. Cechel je moc dobrý bruslař. Teď dokazuje své bruslařské umění. Střela od modré a gól. Nevím, jestli byla tečována. Cechel poté, co si hrál s Kotoučem, nakonec našel na modré, tuším, Milana Kubicu, který od modré pálil. Těžko říct, zda střela byla tečována. Nicméně končí za zády smutného Kukola. A v čase 5.07 se Horní Suchá dostává už do tříbrankového vedení. No podívejme se. A opět písnička, která může něco znamenat. Příteli, chvátej SOS. Tohle si mohou zpívat nyní hráči Havířova, protože opravdu musí chvátat za vyrovnáním. Čili z písničky Hanky Zagorové, bohužel zesnulé Hančky Zagorové, kde si teď Havířovští měli vzít příklad. Měli by chvátat. Pěkná střela, teď je Horní Suchá při futi, teď je lepší, je častě na Kotouči. Další pěkná střela. Tentokrát byl autorem Koupil. Maršal Kotouče. Neposunul na Redkegla. Opět Koupil. Dobře Kukol. A opět Koupil. Na Gebauera. Ten trefil pouze brusly svého spoluhráče. Suchá ve středním pásmu, ale to hráčům v černém vůbec nevadí. Vedou 5-2. Gebauer na Komadu. Stále Gebauer. Tam se vrátí Komada. Má čas, není kam spěchat. Komada na Cechela, ten je rychlý, ten dojede Kotouč. Ale neskoordinoval pohyb a spadl.
Opět ale cechel. Z hlavou nahoře dívá se komu. Nakonec zkoušel sám zasunout. Nepovedlo se a Žolnier. Žolnier na dovka. Tam je Pukověc. Splnil si obranné povinnosti a dovka nepustil do pásma. Naopak se do něj dostávají hráči Horní Suché. Ale hrajou to teď zkušeně. Teď to hrajou zkušeně, snad poučení z minulého zápasu. I když přišla ztráta. Dofek. Na Red Kegla. Red Kegl hezky načasoval přihrávku. Jenže Jiří Mísař neprostřelil solidně chytajícího Vališe. Žolnier. Sám po pravém křídle. Ještě hledá Dovka, Dovek střílí. A opět Vališ. Opět Vališ. Stav utkání Havířov, Horní Suchá 2-5. Gebauerů Puku. Tady spěchá Petr Slováček, jeden z nejlepších bruslařů Horní Suché. Ne, teď se Havířovu nedaří. Teď se nedaří, odráčí se od nich Puky. A bude se pískat, nebo už se píská přihrávka rukou. Hra se bude stěhovat do středního pásma. Koupil, vyhrál Buli. Tyč zazvonila za Kukolem. Autorem té přízemní střely byl Adam Kožušník. Stále Kožušník. Koupil. Kukol vyráží. Gebauer. Hezky hledal na pravém křídle svého spoluhráče, ale hráč Havířovských do přihrávky, která měla oči, vložil hůl. Kotouč končí na tribuně, bude se opět vazovat před bránou Kukola. Tady bruslavský souboj, který nakonec nezvládl Cechel, ale Horní Suchá zůstává u Kotouče. Tam byl, myslím, Nekoranec, prodlužoval do útočného pásma, ale už Havířovští. Ovšem nepřesná přihrávka na Red Kegla znamená další zakázané volnění. Havířovu se nyní nedaří, nejdou jim přihrávky, hledají se. Nechci říct, že neví o sobě, to by bylo příliš přísné vůči hráčům ze Slezského města, ale prostě to nejde. Prostě to nejde, něco tomu chybí. Uvidíme, jestli to něco, jestli hráči v bílém naleznou. Red Kegl posílá dopředu jednoho z obránců. Byl to Jiří Trnka, který vystřelil a střela blokována. Na podruhé už se Red Kegl nedostal ke Kotouči. Pomada. Pomada na Slováčka, Slováček na Nekorance, ten střílel, ale Kukol zasáhl. Maršál se neprosadil. Teď hezká akce Hornosuských. Lukáš Kubica rýsoval přihrávku, tuším na Slováčka, ale tomu se střela nepovedla. A Petr Kukol Kotouč pokryl. Čas 9.49, tolik je odehráno z prostřední periody. Horní Suchá stále vede 5-2. Gebauer v klidu. Jarda Gebauer hraje s hlavou nahoře, podívá se, najde spoluhráče. Takový trošku profesorský, ale hodně platný výkon. Na druhé straně Žolnier. Moc hezky hledal před bránou Tondu Duvka.
Stachovič na Kubicu. Stále Kubica. Na modrou na Gebauera. Ten opět s hlavou nahoře, podívá se, rozhlídne se. Na podruhé přihrál. Tam je Dosek. Po mantinelu hledal Poláka, ten nakonec má kotouč, je rozjetý. Polák stále sám, ještě Dovka hledá. Polák. Ale už u puku opět hráči v černém. A Vířově posledních několik minut hodně bez zubí. Hodně bez zubí. Jarda Vališ si už dlouho nepřipsal nějaký těžší zákrok. Až teď, ale ten nebyl těžší. Gebauer. Ještě Gebauer. Opět zkušeně v klidu. Tady je Slováček. Slováček střílí trošku nejistý kukol. Chvíličku nevěděl, kde má kotouč. Musel mu tam pomáhat jeden z obránců. Nakonec si s tím ve spolupráci poradili. Stále 5-2. Ale, jak říkám, nechci být velkým kritikem hráčů Havířova, nicméně oproti minulému zápasu tyhle hochy příliš nepoznávám. Není to ono. Horní Suchá je v těchto fázích zápasu prakticky celou druhou třetinu jasně lepším týmem. Jakoby Havířovu, ne že docházela šťáva, to říct nechci, ale jakoby měli hlavy dole, jakoby sami nevěřili, že ten obrat mohou zvládnout, jakoby sami nevěřili ve své vlastní schopnosti. Takže stále 5-2. Rozhodčí si na buli dělá pořádek, tak to má být, měl by být pánem na hřišti. Tady Zápalka, dneska docela neviditelný, i když nemá takový ice time jako v prvním utkání série. Pukovec, trošku se štěstím si poradil. Kotouč do útočného pásma nahazuje Jiří Mísař, ovšem tam je Pukovec. Pukovec na Slováčka, Slováček i s pomocí své brusle si poradil a Pukovec vyhazuje, ale tak šikovně, aby to nebyl icing. Obloučkem, vrchem. Cechel u puku. Uvidíme, jestli se rozjede, protože často a rád tyhle výlety podniká. Nakonec Koupilovi. Do útočného pásma protečovával Češek, který dneska není příliš vidět, ale i on patří mezi velmi dobré hokejisty, kteří ještě určitě něco ze svého umění předvedou. Nyní to předváděl Koupil, ovšem jeho nepříliš tvrdá střela byla zblokována. Redkegl. Redkegl je dneska poloviční. Redkegl je stínem toho Lukáše Redkegla, kterého z našich přenosů známe. Ovšem teď je u puku. No a vidíte, jako bych ho svými řečmi motivoval. Velká chyba jednoho z hornosmřských obránců, který naslepo vyhazoval z pásma, puk zachytil na levém křídle Lukáš Redkegl, nerozpakoval se, kotouč napálil. Tohle Jaroslav Vališ možná mohl chytat, nicméně nechytil. 13:03 odehráno, stav 3:5. Abych dokončil povídání Lukáši Redkeglovi, sotva jsem řekl, že dneska se trošku hledá, tak vstřelil gol. Ale i tak si stojím za tím, že dneska to není ten Redkegl, kterého známe z našich přenosů na programu ČT Sport, kdy diváci se často mohou kochat jeho hokejovým uměním. Lukáš Redkegl třeba i svou vizáží a delšími vlasy mi trochu připomíná útočníka Kopřivnice Michala Veleckého, kterého znají i fanoušci havířovského hokeje. Redkegl předvádí i trošku podobný styl hry. Nyní se opět dostává kuku. Gebauer raději vyhazuje, tam bude Komada. Kotouč trošku ze štěstí, ale dostal do středního pásma. Teď se tam tři hráči srazili. To je jak já včera na bowlingu. Šup a tři popadali. Hezká akce, hezká střela, ovšem nad pádel Milan Kubica. Komada, Gebauer. Polák se jenom dívá, opět promáchl, ale nakonec Redkegl.
ovšem blíží ke kotouči, má hráč Horní Suché, který vyhazuje. Tíská se icing v čase 14:17, čili v poslední minutě druhé třetiny se bude vhazovat před brankářem Vališem. Teď zkušeně Cechel posouval do, jen tak, aby to nebyl icing, ale aby zároveň vyhodilo z pásma, čili tak, aby to prošlo středním pásmem. Nyní rozjetý Žolnier, Vališ zasahoval vyrážečkou a opět šikovně, tak, aby to nebyl icing, potom už musí dojíždět Kovaňa, nachází Žolniera. Ten trošku nazdař bůh, nicméně hráči Havířova protečovali do útočného pásma. A je tady konec druhé třetiny. Stav utkání mezi Havířovem a Horní Suchou je 3-5. Možná trošku zbytečně si Suchá nechala cítit třetí gól. Do té doby zápasu panovala. Je lepší dneska. Vedení 5-3 je zasloužené. V době, kdy hráči odfukují na střídačce, odpočívají během druhé přestávky, tak dovolte, aby pochválil DJ dnešního utkání, který volí dobře hity a fláky, baví publikum. Nyní je to třeba písnička od kapely Rybičky 48, slibuju, že nebudu pít. A trošku místního DJ podezírám, zdali tenhle song neadresuje hráčům Havířova. Včera byla sobota, refrén slibu, že nebudu pít. Havířov prohrával dvě branky 3-5. A kdo ví, jestli někteří jeho hráči to včera nepřehnali s alkoholem, protože od Havířova se čekalo víc. Čekalo se víc, zatím to není ono. Začala nám třetí třetina utkání u puku Gebauer. Našel Češka. Ten na Adama Kožušníka, opět Češek. Tam je koupil, zboural jednoho z hráčů bílem. Koupil je vysoký, důrazný hráč, Horní Suché, který nemá problém s hrou do těla. Teď si hráči Horní Suché moc pěkně vyměňují kotouče a moc hezky pál Milan Kubica. Úkol toho moc neviděl, přesto vyrazil svým levým betonem, teď už je rozjetý Polák. Jenže Poláková střela zblokována, končí v ochranné síti. Odehráno 47 vteřin z třetí třetiny, bude se vázovat před brankářem Vališem. Bully vyhrál Koupil, ale Horní Suchá vyhazuje přes všechny čáry. Žolnier nemusel příliš spěchat, protože píská se icing. Odehrálo se dalších 9 vteřin a hra se opět stěhuje do obraného pásma Hornosuchanů. Do Fegala opět pohrál Bully. Koupil má dneska na Bully dobrou bilanci. Přitom v této fázi zápasu by to právě vhazování mělo být, které pomůže Havířovu udržet pásmo, dostat se do tlaku. Jenže to se zatím nedaří, to se nekoná. Vhazuje se ve středním pásmu v čase 1:05, stav utkání stále 5-3. Mísař u kotouče, je to Jiří Mísař. Střela doska, nepřesná. Na druhé straně pál Žolnier. Tady spěchá za kotoučem Klvaňa. Polák. Ovšem nespracoval maršál. A tak je tady Nekoranec. Žolnier zkusil dalekonosnou střelu, ale trefil ochranou síť. To byl trošku rugbyový pokus. Kdyby se hralo na háčko, tak by to možná byla pětka. Pardon,
za dva body. Pětka je samozřejmě položení míče, takzvané šišky. Šiška dneska možná se bude nadělovat, protože stav je 5-3, kdyby Horní Suchá, která teď bude hrát jistě na brejky, se několikrát prosadila, tak by to mohla být šiška pro Havířovské. Zatím je to utkání však stále vyrovnané, stále Havířovští mohou pomýšlet na obrat a tím i na zisk druhého utkání, protože v sérii vedou 1-0, poté co minule vyhráli 8-7. A je tady gól, na obrat už to nevypadá. Slabá střela od modré, spíš takové nahození, které ovšem Kukol nepokryl a z branky se raduje hráč, jehož čepel je omotána výraznou zelenou páskou. Tím je Lukáš Kubica, který korunuje další svůj velmi dobrý výkon a zvyšuje na 6-3. Lukáš Kubica by mohl být vyhlášen jedním z nejlepších hráčů dosavadní série, protože i v minulém, i v dnešním utkání patří mezi nejlepší útočníky, nejen Horní Suché, ale celkově na ledové ploše. Uvidíme, jak k závěru utkání, nebo k závěru, jak ke třetí třetině, kdy je to o 3 branky, přistoupí Havířovští, jestli trošku a podvědomě budou šetřit cíly na rozhodující utkání. I rozhodující zápas bychom měli přinášet. Ještě nevíme, jestli přímo na ČT Sport nebo na našem internetovém kanálu, protože utkání se bude krýt s mistrovstvím světa v krasobruslení, které se koná v kanadském Winnipegu. Polák sprintuje. Polák střílel, nenašel Víta Pavlase, který možná trošku zle se teď na Michala Poláka dívá, protože se mu nabízel pro přihrávku. Co tam dělá Kukol? Kukol se snažil rozhrát holý, ale a Polák nemůže do pásma. Polák nemůže do pásma těch kudrlinek. Kudrlinek bylo už příliš. Lukáš Redke byl příliš rychlý a Vidovští se provinili postavení mimo hru. Ještě se ale vrátím k výkonu brankáře Petra Kukola. Média, především Deník Sport, spekulovala, že post brankáře by mohla být lehká slabina Havířovských. Já určitě Petra Kukola nevidím, neviním z těch branek, určitě ne, ale možná v této fázi sezóny bych čekal trošičku lepší výkon. Navíc nyní Petr Kukol vypadá, že ho to malinko nebaví, že je malinko odevzdaný, nevím, zda se zlobí na své spoluhráče, nebo je to jeho povahou, ale do konce zápasu ještě fůro času a Petr Kukol by se měl koncentrovat na zbylé minuty. Žolněr dneska odehrává svůj standard, ale čekáme přece no víc, čekáme větší příspěvek od tohoto urostlého beka. V klidu slyším pokyn jednoho z hráčů Horní Suché, teď Žolněr hezky nastavil prdel a připisuje si pěkný hit. René Cechal uklidňuje hru. Koupil, hledá spoluhráče. Tam byl Tomáš Prokeš. Narovka. Ten hledal Mísaře, ale upukuje opět Cechal. Pukovic. Koupil. Tady bude Poláček. Střela Nekorance a malinko neortodoxní zákrok Petra Kukola. Fanoušci Horní Suché už v ledišti skotačí, poskakují, dovádějí, výskají. Z Amplionu se rine známé valašské Vysoký Jalovec. Podupávají si do rytmu někteří hráči, převážně hráči Horní Suché, protože jsou to oni, kdo má důvod k radosti. Suchá vyhrává Buly, koupil, Poláček uklidní hru za bránou, předává svému parťákovi z obrany, tady je Polák,
Poláček se vydává na výlet na jižní Mudofek. Poláček sám, ale minul bránu. Při střele navíc přišel o hokejku, Dofek. Tady nezachytil Tomáš Prokeš, poradil si na podruhé. Gebauer uklidní. Napadá Polák, ale spíš jen tak stínuje Gebauera. A Vídovským už se moc nechce, už mají hlavy dole, už to na nich je vidět. Už sami nevěří vlastním schopnostem. Teď na dvakrát dosáhl dobře v obraně Prokeš. A po třetí. Je tam důrazný Koupil, ten dneska hraje dobrý zápas. Poláček nevyhodil. Polák. Naježdí mu Rofek. Naježdí mu Zápalka. Polák to bere na sebe. Proniká po pravém křídle. Klepe si Dofek. Chce střelu. Dofek střílí. Dorážka Zápalky. A pozorný Vališ. Pozorný Vališ. Odehráno 5 minut 50 vteřin. Stav utkání. Havířov, Horní Suchá, stále 3-6. Třetí slení Horní Suché, Kubica. Nedostal se ke kotouči. Tady Radko Jägl po mantinelu. Proniká, ale odzbrojil ho Kubica. Stále Kubica, moc hezky, moc hezky. Kotouč před bránu už ovšem nedostal. Radko Jägl. Teď se upustřídají rychlonozí hráči obou manšaftů. A je to branka. Jaroslav Vališ se červená, protože Radko Jägl dostává kotouč trošku šťastně za gólmana Horní Suché. Stav 4-6 a Havířově zpátky v utkání. Zpátky v utkání poté, co Lukáš Radko Jägl projel prakticky celé hřiště a nachytal Vališe v netbalkách. Mám dojem, že výkon obou týmů, nebo u Suché určitě, u Havířova nejsem si úplně jistý, ale možná taky, chci říct, že výkon obou týmů je lepší než v prvním zápase. Je to dneska více hokejové, ale trošičku, co mi chybí, co by tahle lize více slušelo, jsou lepší brankářské výkony, protože ať už jeden nebo druhý tým předvádějí docela pěkné akce, vydařené akce a pak jim to trošičku pokazí nešťastný zákrok brankáře. Nechci na ně házet vinu, v žádném případě, je to obrovsky těžké. A vidíte, bavíme se o brankářích a je tady další branka a opět možná jde malinko na vrub Vališe, který tam ještě debatuje s Kukověcem. Právě výkony brankářů jsou to, co by tuhle ligu mohlo posunout výš, kdyby byly ty výkony lepší. Ukázalo se to i nyní. Havířov vztahuje na rozdíl jediné brány. Nejsem si jistý, kdo byl střelcem, opět ale byli u toho hráči jako Žolnier či Radko Jägl. Nicméně v čase 7:06 je to už jenom o jednu branku. Dofek vyhrává Buli na Poláka. Polák posunuje dozadu na Klvaňu. Opět Polák. Trošku nazdař Bůh, tady je Klvaňa. Opět Polák. Vypadá to, že závěr zápasu bude podobně dramatický a hektický jako v případě duelu číslo 1. Nyní je tady Nekoranec. Milan Kubica. Zákrok si připisuje na druhé straně po delší době Petr Kukol. Čas 7:41, na boli jsou Dofek s Koupilem. Sudí ještě rovná hráče navazování. Koupil to zkusil přímo po vyraném boli. Chtěl překvapit Kukola. Dofek. Nepříjemná střela z matky, protože Gebauer si nerozuměl s Vališem. Nakonec Vališ má kotouč. Dofek svou nepříjemnou střelou vybojoval vazování. Nyní je na boli proti Koupilovi Pavlas. Vyhrává na Zápalku, na modré Tomáš Prokeš.
suchá, jo, tak nakonec ano, nakonec vyjazuje, tam spěchá Nekoranec. Zápalka hledal Poláka, nepřesně, Gebauer na výlet. Gebauer se vydal na výlet a teď Michal Polák složil Gebauera, jako když se střetnou na D1, dva nákladáky. Gebauer spadl, rozhodčí ale nevylučuje, hra se nevyostřuje, což je dobře. Čas 8.17, čili necelých 7 minut do konce třetí třetiny. Horní Suchá vede stále o jednu branku 6-5. Opět navazování Koupil, ten teď chodí na důležitá body, která docela vyhrává. Pukověc. Cechel ztratil. Pozor, pozor. Jaroslav Vališ opět trošku z matky. Je vidět, že Havířov to teď zkouší ze všech pozic, protože cítí, že Vališ si teď úplně nerozumí s Kotouči. Vyráží je. Maršál nevyhrál body, opět Koupil. Koupil důležitý centr Horní Suché dneska. Kubica. Hezky se hodil od Kegla. Pukověc. Pukol teď nemusel zasahovat. A Red Kegel nastartovaný. Red Kegel potvrdil moje slova. Vidovští to zkouší ze všech pozic. Tuší, že Vališ není úplně v formě. Velká šance Hornosuských. Ovšem Cechel mířil nad bránu. Cechel je brilantním technikem, dobrým bruslařem. Dneska hraje dobrý zápas. Na to dostane Red Kegel. Opět se nastřelo ke scele, díky tomu mu dva spoluhráči přijeli do útočného pásma, proto se píská postavením o hru, proti kterému se provinili Havířovští. V čase 9.35 stále prohrávají o jednu branku. Polák. Tady má Žolněra, se mu nabízí. Žolněr by se ale měl sjet blíž na osu hřiště. Nemůže takhle čekat do mantinelu na přihrávku. Tam je zbytečný trošku. Gebauer. Tady dobře Žolněr. U puku Klovaňa. Nachází Poláka. Ten si ho zastavuje bruslík. Žolněr. Jde mu Dufek. Žolněr střílí z dálky. Ještě tam Dufek zkoušel vypíchnout Vališovi. Ten se zlobí. Nakonec má Kotouč pod lapačkou. Odehráno 10.24, bude svazovat před Jaroslavem Vališem. Pavlas hned po boli zkusil vystřelit. Utekli snad dvě vteřiny a bude svazovat znovu před Vališem. Pavlas na zápalku. Prokešová střela byla tečována jedním z Hornosuským a nadělala problémy Vališovi. Tady Prokeš znovu zachránil pásmo. Zápalka přihrával před bránu, ale Kotouče už je Horní Suchá. Slováček ztratil. Na ledě se trošku přiostřuje. Pavlas byl atakovaný. Mám dojem, že Slováčkem. Rozhodčí ukazuje osobní trest někomu. Takzvaná panenka. Možná za nějaké blbé keci, které patří spíše do hospody. Na trestnou lavici putuje Pavel Nekoranec, urostlý chasník Hornosuských. Je to osobní trest, takže Nekoranec pro dnešek dohrál, nemůže jít do sprchy, musí být na trestné lavici. Už jsem chtěl říct, že Nekoranec může jít odpustit vodu, ať teče rychle teplá.
dokonce třetí třetiny 4 minuty a 1 vteřina, tedy pokud Havířovští nevrovnají. A vypadá to na jich přeslovou hru. Myslel jsem, že nakonec dostal pouze osobní trest, ale zřejmě je to i dvouminutový trest. Takže přeslovka Havířovských. Důležitá přeslovka. Horní Suchá vyhazuje. Hra začne od kukola. Tam přijíždí Žolnier, přebírá si kotouč. Na ledě má Poláka, Redkegla, Maršála. Ovšem nepřesná přihrávka. Milan Kubica u puku. Dozadu nakoupila. Koupil vedle. Polák. S 83. Honza Kovaňa. Nenašel Redkegla. Ještě Polák. Teď možná trošičku zbytečný zákrok Vališe, protože střela Poláka od modré švihem mířila dobrých 30 čísel nad bránu. Nicméně Vališ pro jistotu kotouč pokryl, uklidnil hru, bude se vazovat po jeho pravé ruce. Čas 11.39. Pokračuje přeslovka Havířovských. Maršál ovšem prohrál boli, opět byl úspěšnější u rostlí Koupil. Ten spěchá za kotoučem. Nepřesná střela. Kotouci bere Redkegl. Sám to rozjede. Očekávám, že sám zaveze kotouč až do pásma. Přesně tak, ovšem. Odzbrojil ho jeden z hráčů Horní Suché, byl to Milan Kubica. Dobře kukol. Žolnier. Ještě 45 vteřin se slové hry Havířovský. Žolnier bude pálit. Nakonec podrží pásmo. Počká si, až mu tam přijede s 21. Trnka. Ovšem píská se. Píská se offside. Tak ne offside, bude se vylučovat. Bude se vylučovat. Horní Suchá půjde do 3. To je velká šance pro Havířovské na srovnání. Je to, myslím, Milan Kubica, který se zlobí, ale je mu to prdplatné. Už usedá vedle Nekorance na trestné lavici. Je to tak? 5-3 si vyzkouší Havířovští. Na buli už se rovná Maršál. Ne, pardon, Dofek. Důležitá fáze zápasu. Dofek vyhrál body, tam je Trnka. Gebauer vyhazuje. A Havířovští teď nemohli nasadit první lineu na tuhle přeslovku, protože ta si potřebuje odpočinout. Byla na ledě dost dlouho, takže rozehrávají přeslovou hru se svou další formací. Tady je Mísař. Za bránu nahazoval Michal Trnka. Dobrá střela jednoho z Havířovských. Mísař. Horní Suchá už je ve 4. Nekoranec je zpátky na ledě. A vyhazuje. Trnka. Na Mísaře, Tomáš Mísaře. Tam sprintuje Dofek. Nekoranec teď vyhodí asi. Nekoranec v pohodě vyhazuje. Minuta a půl do konce. 5-6. Dívám se už po očku na Kukola, jestli opustí bránu. Už je trochu na půl cesty. Žolnier. Teď tam potřebuje Havířov dostat do hry Poláka. Redkegla. Tady je Mísař, zachytí. Ale ztrácí pásmo Havířov. Zápalka ztratil. Žolnier přitvrdil hru. Chtěl jsem říct, že začíná poslední minuta zápasu, ale bude se vylučovat. Mám dojem, že Havířovští zbytečně se připraví o šanci na srovnání, protože na trestnou lavici půjde právě jeden z Havířovských. Mám dojem, že to bude Štefan Žolnier. Zcela zbytečně, 57 vteřin před koncem třetí třetiny oslavuje své mužstvo a šance na vyrovnání výrazně klesají.
teď se 23 vteřin bude hrát 4-4, protože na trestné ještě Milan Kubica. Gebauer nakoupila, koupil. Gebauer vyhazuje Maršál. Tam je Cechel. Poláček. Ale výborný Bruslav Cechel je zpátku puku. Gebauer. Gebauer to hraje zkušeně, i když teď si nerozuměl s útočníky. A je tady icing, trošku chybičný. V době, kdy dokonce v závěrečné části chybí 25 vteřin, je tady icing, horní suché. Ta už jde přes lovku, nicméně určitě Kukolu opustí bránu, určitě. A bude to 5-5. Tak ještě než se vhodí buly, tak je tu oddechový čas. Bere si Havírovská střídačka. Tak uvidíme, jak narýsují a jak vymyslí posledních 25 vteřin zápasu. Je prakticky jisté, že Petr Kukol půjde z brány. Uvidíme, kterých pět hráčů se pokusí o vyrovnání. Určitě tam bude Polák, určitě tam bude Redkegl, který teď rozdává pokyny. Radí se i střídačka Horní Suché, tam trenér Chloup má slovo. Nedávno se vrátil ze stáže u týmu Predátorů z Nashvillu, ale co spochytil a teď určitě svým svěřencům rady předává. Tak, koho tam máme za Vířovských? Je tam Polák, na buly půjde Maršál, je tam Redkegl a na modrou půjde Jiří Mísař s Honzou Klovaňou. Nyní ale musí Maršál vyhrát buly. Polák připravený na střelu. Opakuje 25 vteřin do konce závěrečné třetiny. Žolnier stále na trestné. Kukol na střídačce, hraje se 5-5. Bohužel pro Havídovské Maršál nevyhrál buly. Mísař musí spěchat. Podařilo se mu Polák. Potom dřevěcím pásmo, ale má ho Horní Suchá. Polák zabránil gólu, ale už času moc nezbývá. Poslední vteřiny zápasu. Je konec, je konec. Tenhle gól už neplatí. Horní Suchá vyhrává 6-5. Nebo ještě platí, nevím, těžko říct. Nicméně se závěrečnou sirénou se možná ještě Horní Suchá raduje z branky. Tak ne, nakonec ne. Rozhodčí rozpažuje. Zápas končí. Horní Suchá poraží Havířovské Grizzly 6-5. V utkání vedla už 6-3. Horní Suchá dneska byla lepším týmem, vyhrává zaslouženě. Opět můžeme vyhlásit nejlepší hráče zápasu. Začneme u těch poražených. Dneska je těžké tam někoho vybírat, protože dneska to nebyl ten Havířov, na který jsme zvyklí a který jsme očekávali. Čili pokud bych měl dneska za Havířovský někoho jmenovat, bylo by to těžké. Bylo by to těžké a proto radši vynechám nějaké soudy. U Horní Suché je mnohem snažší vybrat nejlepší hráče zápasu. Určitě můžeme zmínit Lukáše Koupila, který dneska vyhrál mnoho důležitých vazování. Můžeme zmínit v obraně Reného Cechela, který dneska si počínal hodně zkušeně a s přehledem. A určitě můžeme zmínit bratry Kubicovi. Milan s 23 a Lukáš s 25 podali oba dobrý výkon. I díky nim se Horní Suchá raduje z výhry, srovnává sérii na 1-1. Uskuteční se rozhodující třetí utkání, které určí, kdo z těchto týmů, zdali Havířov nebo Horní Suchá, postoupí do finále zdejší Orlovské hokejové ligy. Tímto se ale loučím od mikrofonu. Přeju hezký zbytek večera a věřme, že se potkáme u třetího utkání, které slibuje zajímavou a napínavou podívanou. Hezkou dobrou noc.